Já jsem televizní vysílač a mám vás u dalšího videa. A dneska tu máme další video z mého Minecraft světa. Tak jo, já se přepnu do první osoby a jdeme na věc. Tak nastavení, video z první osoby, tak. Nacházím se vedle mýho hradu a kde máme, kde mám tohoto budovinka místnost. A tím narážím taky na věc, kterou budeme dělat. Počkat, mám všechno. Cukr. No já nemám. Takže. Dneska mám ve plánu přeměnit zombie villagera na normálního villagera. Ale k tomu potřebuju fermented spider eye. Ale zapněl jsem na jednu důležitou přísadu. Samotné pavoučí oko. To prčic. Tak krásně jsem si to chtěl připravit, až jsem na to pak následně zapomněl. Dobrý. No nic. Stejně za chvilku už. Tak. A pavoučí oko by mělo být tady. Tak si ho vezmu. Jdu teďka udělat potion of, teďka nevím čeho, počkat, já jsem si, ten potion mu musím nějak dát, tomu zombie villagerovi, takže musím si vzít gunpowder, aby jsem vycraftil potion na házení. Tak, gunpowder. Tak jo. No a jinak, jak se máte, doufám, že dobře. Když jste si na další díl, já upřímně taky. Sice pořád nemám tu novou verzi z nějakého zvláštního důvodu, ale to nevadí. Tak, slunce za chvilku zapadne, takže to bude taková pěkná magická hodinka, takže spider eye, ne, cukr a mushroom. A máme fermented spider eye. Tak. Teďka, když si to z toho všechno dám na stranu, tak si vezmu glass bottle. Vidím, že by jsem si měl co nejdřív opravit meč. Tak, raz, dva, tři. Tak jo. A potřebuju, teďka nevím, jak se ten potion jmenuje, ale pokud ho dám. Jo, já vlastně, mám tady? Jasně, mám tady blazerody. A ty jsem úplně zapomněl. Jeden, dva, tři. A teďka. Pokud se nemýlím, tak na tom internetu tak jsem viděl, že stačí sem dát pavoučí oko. A doufám, že to bude fungovat. Jestli ne, no tak. Tak ho budu muset vycraftit další oko a přijdu o houbu, jen jsem plánoval zasadit. Teďka, prosím. Jo, víknes, ano. Yes. A teďka tam dám gunpowder. Jo, vlastně. Ta se spotřebuje až ta šipka, jo. Pardon. Tak jo. Ne, a nevím jak vy, ale já se těším na toho zombíka. A hlavně, jaká to bude profese. Pokud to bude ten villager v zeleném plášti, tak nevím. Tak. Mám zlaté jablko, mám. Tak. Já si dám blaze rody, tak. A
Je, ona sněží. Lameno prší, no. Tak. Vezmu si ještě nějaký bloky, aby jsem ho mohl zastavět. A budu mít prvního villagera, yes. A teďka zjistím, že tam ten zombík není, tak co potom udělám, nevím. Tak aby jsem mohl někdy spustit no smoke systém. Tak jo. No, pojďme si nahoře, kolik je sněhu. No, docela dost. Tak já někdy ten no snow systém zprovozním. No, zprovozněný je, ale zapnu ho. Já jsem si nevzal bloky. Tak víte co? Já to střihnu a uďme se, až si nějaký bloky pořídím. Jesse?
Tak jo. Už ho tu mám. Budoucího villagera. Tak, radši si ho ještě obestavím. Tak jo. Teďka nevím, v jakým pořadí. Tak jo. No já nechci jíst. Takže se musím nejdřív najíst, OK. Ne. Tak počkat. Nejdřív mu hodím. Pouštím. Jo, jo. Yes, yes. Tak jo, na konci dílu se podívám, zda proměna proběhla úspěšně. Tak ze zadu, o, nic zabít nemůže. Tak jo, yes, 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 yes. Jsem tak rád, že se mi to povedlo. Jo, takže nejdřív poušen a potom. Jo, já jsem myslel, že nejdřív jabko a potom. No, tak, to nic. Ale yes, yes, budu být villagera. Tak jo. Jsem šťastný jako blecha, vy to určitě víte. A teďka se vrhnu na dělání mojí farmy, která je tady dole. A nebojte, skákat dolů nebudu. Tak jo, yes, yes, budu být svýho villagera. Tak jo, jsem tak rád. Doufám, že vy taky. Tak, ale jak jste si mohli všimnout, tak kromě dvou weakness potion, tak tu mám hnědou a červenou houbu. Myslíte, že chci s nima asi dělat? Rozumě je nechci použít na polívku, na tu jedinou polívku, kterou bych za nich vykraftil, ne. Přemýšlím, kam je dáte jako farmu. A pokud se ptáte, což asi jo, proč, co mají být to asi základy, tak zde budou farmy na vlny. Je 16 druhů ovcí a ve každé toho koji bude jedna barva vlny. Lama? Co tady? Tak počkat. Proč mám takhle málo krav? No nic. Tak víte co? Ne, tak mě já zapomněl. Vít už dávám sem. Tak nejdřív zabiju Lamu. Ta je zde nežádoucí. Krávy. Tak. Už jsou asi všechny nakrmeny. Tak jo. A doufáme, že se mi tento díl sekat nebude. Tak jo, přemýšlím, kde tu farmu na ty houby udělám. Přemýšlel jsem, a to je u mě hodně častý, že by ty farmy mohly být zde v tomstý, no zde, v tomstý díře. No, ach jo, zde v tomstý hoře.
Tak jo, co myslíte? No, a že to udělám, takže. Tady by... No, takže. Takže tady. A tady by mohlo být vchod. Co myslíte? Mohlo by to takhle být? Jako jo. Potom to v... Offscreenu na designuji. Chci udělat hlavně souměrný. Tak. Ještě o dva, raz, o dva. Je, uhlí. Raz, a dva. Tak, teďka se najím. Tak jo. A já bych udělal výšnost. Jeden. Dva. Tři. Jo, tři. Raz. Dva. Tři. Tak. Ano. A už tam můžu zasadit první houbu. Jakož pro ty, kdo to neví, tak houby rostou buď pod stromama, kde je stín samozřejmě, ale taky v normálním stínním prostředí. Raz, dva, tři. Víte vy co, já si zde si jenom rozsvítím. Tak, aby jsem je viděl. Raz, dva, tři. Nebojte se, potom to fakt ten nadizajnuji. Tak, to vykopu. A zasadím zde rodou. Mapu ne, ale rodou mochomůrku. Tak. Nevím, jak to dlouho trvá, než to vyroste. Tak jo, rušový element už mě přestal rušit. Tak. A můžu se vydat na spokojenou cestu do postele. Takže asi místo, kam se těší. Hele, zombík. Vyšena z nás. Jo, on má helmu. Víš si, že jsi drsnej, když máš helmu? Co? Nejsi. Ho, ho, ho. No nic, tak a jdu spát. Snad tam nebudou žádný monstra. Už jsem se lekl, že tu zde na mě čeká zombík. Ale zda by se nic spawnout nemělo. Tedy vlastně, když na tě tak uvažuju, tady by se možná i něco spawnout mohlo, ale... To nic. Tak jo. Spider Jockey? Je! Ani nevíte. Jaká je to náhoda, že si to spawné? Že se ten sketon na tom Spedrovi seděl nějak divně? Ale ty jo, takže tohle díl tak je plný epických překvapení. Dobře. Takže první překvapko. Konečně jsem uzdravil zombie villagera. Další, no, takže ten díl bude mít taky nějaký dlouhý název. Zachránil, uzdravil jsem Bridgera, poslal jsem farmu,
A zabil jsem jednoho ze nejzásnějších mobů. Spider Jockey. Tyjo, tak. Ta se díl, tak se mi taky mega líbí. Doufujeme, že i vás. Tak jo. Co můj villager? Furt tam je. Teďka půjdu dolů, pozabíjet zamíka ve zlatým brnění. Ano, čeká to na mě. Kde mám looting? Jo, mám. Je, yeah, chestplate. Torms, tyjo. Dobrej. Tak. A pokud se nepletu, tak by takhle měla už houbová farma fungovat. Pochybuju o tom, že by se, že by se teďka rozmnožili. No tak. Tak jak dlouho natáčím? Jo, dobrý, vyjde se to do časového plánu. Takže. Já se podívám za mým villagerem a potom ve příštím díle by jsem asi začal stavět farmu na ty ovce a postavil by jsem villagerovi domeček, aby měl kde bydlet, jakož kdo by z nás chtěl bydlet pod stromem. Já se to musím opravit, protože to pořád děje. A ještě k tomu... Díky mému no-snow systému, tak se tam ani nedostanu. Ach jo. Tak hod, budu muset vykopat pár děr. Celý to nějakým žádným způsobem zavisí na tom, že nějakým žádným způsobem restaurant Genshin napájen nenapájí to ten blok. A tím pádem je obvod přerušen. Tak jo, teďka se podívám hezky za mým villagerem a možná už jde normálně vyrostlej, no, uzdraven, tak. Tak jo. Bohužel ho nevidím. Tak. Neket. Já slyším. On tam je. Není to nějaký zlej mob? Yes. Díky bohu. Tak jo. Ale já pozřebuju... Jo, stringy chceš. Nebo uhlí. No tak, uhlí je v pohodě. Fisherman? Jo, to by asi odpovídalo. Tak jo, já tě zde uzavřu. Tak, máme rybáře, jupí. A s tou šťastnou bombou se váma rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak odběr. No a já se jdu vysmrkat a u dalšího videa zatím ahoj.